Mějme tady tuhletu posloupnost, která podle zadání je nekonečná, a je to posloupnost 2n plus 2 lomeno n. Já si libovolný člen můžu vypočítat tím, že dosadím jeho hodnotu nebo jeho pořadí. Pokud chci první člen, dosadím prostě jedničku a budu tu mít 2x1 plus 2, to je 4, děleno jednou je 4. Potom třeba druhý člen, 2x2 je 4, plus 2 je 6, děleno dvěma, to jsou 3. Potom třetí člen, 2x3 je 6, plus 2 je 8, děleno třema, to nám dá 8 třetin. Tyto hodnoty si taky můžu zapsat do grafu. První člen je tedy 4, druhý člen 3, třetí člen 8 třetin, to je zhruba 2,6, takže to se nacházíme zhruba tady. No ale to dosazování čísel za n má určité omezení v tom, že pokud chci určit, jak se hodnoty těch členů posloupností budou chovat, když budu dosazovat nekonečno, tedy čísla nade všechny meze větší a větší, tak já vlastně nemám co dosadit. Já nemůžu dosadit nekonečno, protože to není číslo, se kterým bych byl schopný nějak operovat. Neumím sčítat nekonečno s jinými čísly, dělit ho a tak dál. Můžu si třeba říct, že dosadím 10 milionů, 10 miliard, ale ať už si vyberu jakékoliv číslo, tak vždycky jsem schopný dosadit číslo ještě větší. No a právě o tomhle bude toto video. Budeme se snažit si aspoň základně načrtnout, jak funguje určování chování těch posloupností, když se n blíží k nekonečnu. Pro začátek můžeme zkusit takový intuitivní přístup, který jsem už tady trochu navrhnul, a to je dosazovat stále větší a větší čísla. Když za n dosadím stovku, tak tady budu mít 2x100, což je 200, plus 2 lomeno stem, což nám dá 2,02. Pokud za n dosadím 200, tak tu budu mít 2x200, což je 400, plus 2 lomeno 200. A to je 2,01. Když za n dosadím 1000, tak tu budu mít 2x1000, tedy 2000, plus 2 lomeno 1000. A to se rovná 2,002. Už tady vidím určitou logiku hodnot těch členů, protože čím větší číslo za n dosazuji, tím více se hodnota toho členu přibližuje dvojce. Ale dvojka nikdy nebude dosažena. A jde to vidět na tom, že já vlastně tady, tato část mi dá dvojku, protože do čitatele tady dosazuju dvakrát větší číslo, než tady ve jmenovateli. Jenže ještě před tím dělením já tohleto dvojnásobné číslo zvětším o tuto dvojku. Matematicky zapsáno to potom vypadá tak, že limita naší posloupnosti 2n plus 2 lomeno n, když n se blíží k nekonečnu, tak se rovná dvěma. To slovo limita se vám dostane pod kůži trochu lépe, když si uvědomíte tu spojitost se slovem limit. Jo, limit je nějaké omezení, přes které něco, nějaká veličina nemůže přejít. A to je přesně tenhle ten případ. My tady máme u té posloupnosti hodnotu dvojku, já ji tady nakreslím, skrz kterou ty členy nemůžou přejít. Jo, oni se té hodnotě limity budou stále blížit, ale nikdy nebudou nižší. Této situaci, kdy hodnota členů té posloupnosti se blíží nějakému konkrétnímu číslu, nazýváme několika způsoby. A ten první je, že to číslo, jo, tu hodnotu konkrétní, nazývám vlastní limitou. No a když takováhle vlastní limita existuje, tak o té posloupnosti prohlašuju, že k té hodnotě konverguje, nebo taky, že ta posloupnost je konvergentní. Jo, tyhle ty názvy sice popisují vždycky něco trochu jiného, ale existují vždycky zaraz.
Zdaleka ne vždycky, ale ta posloupnost musí být konvergentní. A když si třeba vezmeme posloupnost 2n plus 1 od 1 do nekonečna. Můžu si vypočítat první tři členy, vycházejí mi 3, 5, 7 a tady si je zakreslím do grafu. Dokonce mi ta sedmička už ani do toho grafu nevychází. No a podobným způsobem, jakým jsme testovali tu předcházející posloupnost, můžeme získat představu o tom, jak se ty členy chovají, když n zvyšuju. Když dosadím za n stovku, tak zde budu mít člen o hodnotě 201. Když za n dosadím 200, tak tu budu mít 401. A když za n dosadím 1000, tak tu budeme mít 2001. Tady vidíme, že čím větší čísla dosazuju za n, tím větších hodnot ty členy posloupnosti dosahují. To znamená, že pro ně neplatí žádné omezení, žádná limita a stále pouze rostou. V takové situaci já píšu, že limita naší posloupnosti 2n plus 1, když n se blíží k nekonečnu, se rovná plus nekonečno. Tento zápis mi říká, že hodnoty té posloupnosti prostě rostou nade všechny meze do kladných hodnot. V takové situaci prohlašuju, že ta limita je nevlastní a ta posloupnost je divergentní. To slovo divergentní znamená, že se nepřibližuje žádné konkrétní hodnotě. Kromě toho, že tady máme plus nekonečno, tak se také může stát, že kdybych před tu celou posloupnost dal znaménko minus, tím pádem každý ten člen by měl záporné znaménko, tak bych tu mohl mít výslednou hodnotu limity minus nekonečno. To potom nic nemění, furt je to nevlastní limita, ta posloupnost je divergentní, jenom prostě ty hodnoty jdou do záporu, jo, čím dál tím více. Protože u posloupností vlastně nezkoumáme žádné jiné n než to nekonečno, tak se pod tou limitou vlastně ani nemusí psát. Jo, ono, tenhle ten zápis je potom velmi častý u funkcí, protože tam můžu zkoumat chování funkce u různých x, ale tady u posloupností, vždycky jenom u nekonečna, takže není nutno je tady vlastně psát. Posledním příkladem, kterým se budeme zabývat, jsou oscilující posloupnosti. Jako příklad bych třeba mohl použít posloupnost minus 1 na n krát n. Když si vypočítáme několik jejich prvních členů, já je tady pouze doplním, ať to nezdržujem, tak díky tomu členu minus 1 na n máme tady členy, které mění znaménko, protože vždycky minus 1 na prvou, třetí, pátou je minus 1 a minus 1 na druhou, čtvrtou, šestou a tak dál, prostě na sudy exponent a to nám dá plus 1. Takže když se podíváme na graf, tak členy té posloupnosti mění sice znaménko, ale čím dál tím dále jdou od té osy n. Jo, takže sice na jedné straně rostou, ale hnedka další člen jde do záporu ještě do větších hodnot. V takovéhle situaci já nemůžu říct ani jedno z těch předcházejících dvou případů. Neexistuje tady číslo, ke kterému by členy té posloupnosti se blížily, ale zároveň ta posloupnost nemá nevlastní limitu. Protože to by se ty členy musely blížit buď plus nekonečnu, nebo minus nekonečnu. A tady nedělají ani jedno. V tu chvíli o takové posloupnosti prohlásím, že osciluje. Nebo že je oscilující. Což znamená, že ty její členy pendlují. Jo, jdou prostě nahoru, dolů. Podobná posloupnost by mohla vypadat třeba takto. Minus 1 na n krát 2
od jedné do nekonečna. Její členy by byly už trochu jednodušší, protože A1 by bylo minus 2, A2 plus 2 a tohle by se už pouze střídalo. Protože tady se nám s rostoucím n-kem pouze mění znaménko těch členů. Tím pádem by v grafu ta posloupnost vypadala takto. Minus 2, 2, minus 2, 2 a tak dále. Prostě jenom cikcak nahoru dolů. Stále tady ale platí, že ta hodnota té limity neexistuje. Protože já nemůžu říct, že limita této posloupnosti v nekonečnu je 2, protože to není pravda. Stačí mi změnit o jedno to n-ko a už jsem v minus dvojce. A pro minus dvojku to platí taky. Jo, takže i když členy této posloupnosti nerostou částečně k nekonečnu nebo minus nekonečnu, jo, jenom mění svoji hodnotu mezi dvěma číslama, tak limita této posloupnosti taky neexistuje a ta posloupnost je oscilující. Zároveň bych ale jenom dodal, že to, že ty členy mění svoje znaménko, nutně neznamená, že ta posloupnost nemá limitu. Zkusme třeba posloupnost minus 1 na n-tou, lomeno n, od 1 do nekonečna. A vypíšu zase prvních pár členů a vidíme, že hodnotám těch členů se sice pravidelně mění znaménko, ale oni se k něčemu blíží. A já když tady ty členy zakreslím, tak začneme minus jedničkou, tady potom plus jednou polovinou, jednou třetinou, jednou čtvrtinou. Jo, tak vidíme, že hodnoty těch členů by se blížily k nule. Takže tady bych mohl zapsat, že limita posloupnosti minus 1 na n to lomeno n se rovná nule. Vidíme tedy, že měnící se znaménko nutně neznamená, že ta posloupnost limitu nemá. Když to tedy završím a zrekapituluju, tak v tomhle videu jsme zkoumali, jak se posloupnosti chovají v nekonečnu. Načrtli jsme si tři základní scénáře, jak se posloupnost v nekonečnu může chovat, a ty jsou: ty členy se můžou svou hodnotou přibližovat nějakému konkrétnímu číslu a to konkrétní číslo nazýváme vlastní limitou a ta posloupnost v tu chvíli k této hodnotě konverguje. A můžeme ji nazvat konvergentní. Další varianta je, že hodnoty té posloupnosti rostou k nekonečnu, tedy k plus nekonečnu, anebo k minus nekonečnu. V tu chvíli takovou limitu označují jako nevlastní a takovou posloupnost jako divergentní. No a pokud nejde použít ani jeden z těchto scénářů, tak to znamená, že ta limita neexistuje a ta posloupnost je oscilující. To se stává ve chvíli, kdy ty členy mění znaménko a neblíží se k žádnému konkrétnímu číslu. Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na posloupnosti procvičit ještě více, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní si velmi dobře procvičíš různé převody mezi zadáními posloupností, úlohy na aritmetickou a geometrickou posloupnost a taky limity posloupností. Měj se.